Tomáš Janáček je velkou nadějí oddílu Karate Hlinsko, skromný a velmi šikovný karatista. K tréninku přistupuje velmi zodpovědně, trénuje i doma pravidelně a svou pílí překonává postupně své soupeře, začíná sklízet ovoce své snahy na vyšších a vyšších soutěžích. Dříve to byly regionální, dnes republikové a dokonce evropské soutěže, v budoucnu jistě světové. V roce 2018 získal na mezinárodní soutěži CAOOK Čech Karate Open 2018 Karlovy Vary v kategorii žáci druhé místo. Ze soutěže Pardubice Open 2018 Sixth International, která se koná 2. června, přivezl hned několik medailí. V kategorii žáci Kata vybojoval sedmé místo, v kumite získal zlatou a stříbenou medaili. Tomášův nejlepší výsledek v životě mistrovství Evropy byl v Polsku ve městě Gabrova Gornicia, SKDUN European Shotokan Karate Championships, které proběhlo od 13. do 15. dubna a zúčastnilo se o 20 států z celé Evropy. Tomáš Janáček se v kategorii žáků umístil na krásném druhém místě, získal stříbenou medaili a titul vícemistra Evropy.